Podobně jako ve většině ostatních měst a obcí v České republice se také v Sokolově v minulých týdnech zvedla rozsáhlá vlna solidarity s lidmi žijícími v oblastech zasažených srpnovými ničivými povodněmi. Stovky obyvatel města i zástupci nejrůznějších firem a organizací přinesli do improvizovaného skladu v budově radnice několik tun nejpotřebnějšího materiálu, ať již potravin, mycích prostředků nebo pracovních pomůcek. Díky jejich zájmu mohly být ze Sokolova vysány do zaplavených regionů 4 plně naložené nákladní automobily s humanitární pomocí. Chtěl bych tímto poděkovat všem, kteří pomohli za spoluúčast na těžkostech těch postižených a zvlášť za jejich solidaritu. Doufejme, že to není naposled, co se solidarita projevila. Zároveň doufám, že ji snad nebudem podobně potřebovat. Vedle materiálních zásilek poskytl Sokolov postiženým oblastem také pomoc finanční. Zastupitelstvo odsouhlasilo uvolnění 1 000 000 korun z městského rozpočtu a peníze byly ihned odeslány na povodňové konto sousedního Ústeckého kraje.